Kevine, co jsi tu tady velkýho postavil, co to má jako znamenat? Tohle, tohle je moje pyramida, to nepoznáš. O, jo, vlastně, já tady mám zatím jednu stěnu, ale i já, já už tady mám hodně věcí a dosud mám 70 tisíc, takže to teďka rozhodně postavit. Cože tady z tohle jako bude pyramida? OK, ty jo, ty to máš lepší, jak já, protože já tady nemám vůbec nic. No to snadné, ale musím začít stavět, protože já mám nula peněz, nemám žádnou korunu, no a musím tady postavit nějakou pyramidu, takže já do toho to, zakoupím tady rozhodně nějaký věci. Tady, jo, tady tyhle super skvělý. Budu tady mít nějaký dropper, doufám, ze kterého budu dostávat peníze, což by mělo být. Bejt... Jo, tady tohle. O, to jsou nějaký zlatý cihly, jsou to zlatý cihly. Jo, to jsou zlatý cihly a já už tady mám všechny tady tyhle dropy poskládaný, takže mě to vydělá opět strašně moc velký peníze. No, můj bože, kde jste jako na to vzal, to snad není možný. OK, já už mám 35 dolarů, což je celkem málo, ale koukal jsem, že přímo tady, tak by mělo být, jo, přímo tady si můžeš, ne, kde to je, Kevine, kde to je přímo to, ta věc zdarma, jo, tady, už to vidím, OK, všechno si to tady poklejmuju a měl bych teďka mít jenom 620 dolarů, což je to nějak málo. No jo, podívej se na moji pyramidu. Cože, ty už máš tak velkou, no to teda ne, to musím začít něco pořádně dělat. O oh, bože, kolem mě teďka lítaly blesky, tak to bylo hustý. Hele, já nemám moc času, tak jdu to tady všechno pokoupit. Co to tady jako je, jak to postavit tu pyramidu už? Tak já se tady jdu vybrat další prachy. Tak dobrý, tohle by mohlo stačit, kolik mám peněz? 670 furt. OK, teďka tady koupím přímo tady tuhle podlahu. dobrý, dobrý, teďka koupím nějaký exteriér. Jo, přímo tady tohle už tady mám. Jo, už to to začíná vypadat pomaličku, ale jistě jako pyramida. Sice je, je to fakt, je to spíš takový čtverec, ale za chvilku to bude pyramida, kebyda. Co? Tak to tady rozhodně nebude, protože jsi nubák a já, já rozhodně budu vypadat nejlepší pyramida. Dokonce tady mám i auto, podívej se na to. No ok, to máš hodně dobrý, ty už tam máš fakt skoro, ty skoro to už fakt vypadá jako pyramida. To se mi vůbec nelíbí. A sakra, co děláš, vypadni odtud. Co? Já mám auto, to nevidíš? <laughs> já vidím, že máš auto, ale já tady stavím teďka pyramidu, jestli jsi si nevšiml. A co? To se teda fakt nevšiml, Alexi, protože ta tvoje pyramida je pěkně hnusná zatím. Jo, ty jsi měl úplně stejnou. Prosím tě, já tady dám dropry, eh, abych měl nějaký prachy, takže za chvilku budu rozhodně boháč. No tak to teda nebudeš, prostě jsi, jsi strašný dubák. Kevin furt si bude myslet, že jsem nubák a to se mi fakt přestává líbit. Takže já se tady nejspíš za Robux koupím nějaký prachy, abych mu ukázal, že umím dobře stavět a že postavím tu největší pyramidu na světě. No, oh, co mě Alexi se zase něco kupovat? Jo, víš co? Já nechci se někam svést. Jo, vlastně ty nemůžeš, protože já tam mám všude svoje nitro. já už sakra vypadni bocud. No, Cože to je fakt hustý auto? Tak to se mi vůbec nelíbí. No nic, ale mám 452 dolarů, což není za stolek, ale to nevadí, protože za chvilku budu mít víc. Tak koupím tady ty rozhodně speciální dropy, za kterými padají prachy. Jo, teďka už mi ty prachy běhají celkem rychleji, ale furt na to nemám nějak vůbec žádný peníze. Tohle třeba stojí 1200 dolarů. To je strašně drahý. O můj bože, asi se nedá nic dělat a fakt budu si muset tady nějak koupit nějaký Robuxy. Za robuxy si koupím tady 550 tisíc. Jo, to by mohlo stačit. Jo, by si, řeklý, že Kevin bude koukat. Tak tohle by mohlo stačit i skvělý. O můj bože, já mám tolik peněz. Což zabrá jenom jednu věc, že teďka tady můžu nakupovat, takže koupím třeba tohle. Tak. To můj bože, to je skoro za zadarmo. Pff, to je tak strašně levný. Kevina, klidně se semka můžeš jet podívat znovu. Ne, co? Ty to máš ale úplně nubovský, teďka by se tam rozhodně nechtěl jít podívat. já to mám nubovský, já to si jenom myslí, že to má nubovský, já to mám fakt úplně skvělý. Já si myslím, že bys teďka koukal, protože to tady mám fakt mega hustý. pokupuju tady úplně všechny ty mega dropery. tak, a mi tady chodí ještě víc peněz, skvělý, OK, dobrý, tohle by mohlo To jo, boj bože, já těch dropů tady mám tolik. Tak jo, hle, jde se stavit pyramida. byl jsi někdy v Egyptě a viděl z pyramidy, Kevin? Jo, viděl jsem pyramidy, Alexi. Jo, jsem ještě nikdy žádnou pyramidu neviděl, takže proto si ji teďka stavím. Jo, já si taky postavím, ale úplně úplně nejlepší pyramidu v celém světě. Jo, nejlepší, to bych chtěl vidět. Ok, ale teďka už to začíná vypadat dobře. Jak to vypadá zvenku? Jo, už to začíná vypadat fakt jako pyramida. Ok, to je skvělý. Tak já potřebuji koupit další dropper a budu si vybrat ještě další prachy, kolik jich tady mám. 10 tisíc, to je strašně málo. No nic tady přidám rozhodně další dropery. Oboj bože, co to je? Ty, jo, tohle vypadá jako nějaký. To jsou nějaký kraby, který přímo tady semka hážou ty peníze. To je hustý, ty právě ty zlatý cihle. Takže já to tady pokoupím, tak skvělý. A tady si to můžu jít vybrat rovnou, kolik tady mám. Já už tady mám 20 tisíc. Můj bože, to je strašně moc, tak to je skvělý. Ok, co koupím tady? Tady je úplně nějaký chrám. Ty jo, ta pyramida vypadá fakt hodně velká. Ty Alexi, nemyslel si náhodou tady ty jo, Já je tady mám taky už. Jo, já již tady mám ale už hodně. Cože? Já už jsem utratil tolik peněz a už mám jenom 33 tisíc dolarů. No to si děláš trandu, jak to, že jsem to utratil tak rychle. Co, cože? Ty máš 33 tisíc dolarů, kde, kde jsi to sebral? Klidně se semka můžeš jí podívat, dívej, jak už to tady mám hustý. Cože, ty to tam máš hustý, tak to ti nevěř. Musíš povolit post přístup, Alexi, já, já se to nemůžu dostat, jinak bych umřel. Jo, tak počkej, i kde se to povoluje? Já to nikde, jo, tady asi nejspíš, ne? Tak, jo, dobrý, teďka už můžeš, ne? Uh, počkej, teďka se na půjdu podívat. U, já se tady můžu taky spavnout to auto. Let's go, to je dobrý, pojď, můžeš jít tady semka. Uh, jo, rozhodně už můžu jít, uh. podívej, já teďka už jsem tady. Uh, podívej, jak už to mám velký, počkej, tady ještě musíme něco koupit. Nějaký dveře speciální, co jsem pokoupil vůbec? Uh, to teda fakt nevím, Elixi. A uh, počkej, ty... to mám taky už hotový. Hmm, tak se podívej, až uh. tam dozadu ale. Cože, ty, cože, ty už trváš máš aj ten... No co je tady tohle, já to tady ještě nemám, jak to? <laughs> Protože seš nuba, Kevin, a já už jsem na tom hodně dobře, já jsem totiž trošku pořádně zamakal, víš? U tady je takovýhle jak nechceš si ji zaplavat? No co, já už jsem zpátky ve své pyramidě, já už vím, co se stalo, ty si to určitě všechno koupil z Daroboxy. To, co si tam o něm myslíš, to jsem určitě neudělal. On no, to si teda rozhodně udělal. No, prosím tě, ale ty fakt jenom si o mě myslíš, že furt jenom něco kupuju za Robuxy. Jo, v tohle má Kevin určitě pravdu, protože teďka už mě fakt naštval a koupil jsem si to za Robuxy. Ne, Kevin, určitě jsem si nic koupil za Robuxy. No, koupil jsi to za Robuxy, já to rozhodně vím, protože jsi takový nubák, že si všechno musíš kupovat. No, jasný, ale tak ty jsi začal dřív, jo, tak já jsem tě potřeboval nějak dohnat co, tak jsem začal trošku dřív, no a co, ale ty tady prostě musíš všechno koupit. Jo, to teda musím, protože lidi dávají lajky, like, což znamená, že já dostávám Robuxy, takže jo, budu si to kupovat Kevine prostě. <laughs> no nic, já jdu stavit, protože už tu pyramidu chci mít dokončenou a chci ji mít úplně největší. Tak jo, hele, tak koupíme tady. Já tady nechci kupovat už ty dropy, já tady chci koupit něco dalšího. Co bude tady, jo, tady je tolik prostoru. O, oh, bože, to bude úplně ta největší pyramida na světě snad. Tak vezmu si tady další prachy, mám už 74, ne, 105 tisíc, OK, to je hodně. Tak jo, musím koupit teda ty dropry, OK. Tady tenhle jsem utratil, a tože stojí tolik ten dropr, kolik jako háže peněz. Jo, on háže docela dost peněz, takže asi nejspíš proto. Hm, mm, ty jo, počkej, já, já chci taky normálně mít takový ty velký dropry. Hmm, tak to budeš muset pořádně zabalkat. E, Kevin, chtěl by se ještě podívat někdy do Egypta. Uh, jo, rozhodně bych se chtěli jít podívat do Egypta, v Egyptě to je super, tam je strašně velký teplo. Uh, jo, ale je tam až moc velký teplo, podle mě, až moc brutální teplo, já mám sice rád teplo, ale když je až moc velký, tak to nemám rád. No co, já to tam mám rád, mně se to, se to líbí, Alexi. No dobře, tak jo, někomu se to líbí, mně se to taky líbí, ale když je fakt brutální a nedá se před předtím schovat, tak je to fakt už otravlý. Ale okay, já přemýšlím, co dalšího si tady můžu koupit, ale tady je to strašně levný. Tak jo, hle, já půjdu asi do téhle druhé části spíš. Tak tady tenhle godly upgrader, co by to jako hm, znamenalo? To by mi podle mě upgradelo nějak tady tyhle dropy, a pak by mi to házelo mnohem víc peněz. A to nevím, jestli se úplně vyplatí, na to asi spíš kašlu. Jestli hmm, koupím... Já bych si to koupil, Alexi, by tebou. <laughs> ne, já si to nebudu, to se nevyplatí podle mě. Jo, já si to asi koupím. Jo, ty si to koupíš, však nemáš žádný Robuxy, prosím tě. Co? Ne, lidi náhodou lajkovali, takže mám rozhodně Robuxy. Cože Kevin má Robuxy, to je snad poprvé, ne? No to není rozhodně poprvé, lidi hodně lajkovali teďka. No, jo, ale mě to všechno jde ty Robuxy, na tobě. Co? Ne, rozhodně jdou aj nějaký mě. Hmm, tak dobře, lidi, rozhodně, aby jsme měli oba dva Robuxy, tak dejte odběr s zvonečkem, je to strašně důležitý, protože strašně moc lidí nedává odběr se zvonečkem a přitom uh, sledují naše videa. Takže pokud náhodou nemáte odběr, tak ho dejte. Tak já se podívám ještě do shopu, jestli náhodou tady není něco zajímavého. Oh, můj bož, tohle by se hodilo, to jsou nějaký rychlý boty. Co tady dalšího? Nějaký Galaxy Skin, ten úplně asi nepotřebujeme, ne? Galaxy Skin. Oho, co? Galaxiským asi rozhodně nepotřebujeme helixy. Oh, můj bože, tady 75 milionů za 2000 robuxů, ale to je strašně moc. Nějaký diamanty, ok, já si zase asi koupím nějaký prachy, takže půl milionu si zase koupím. Cože, oh, cože, ty zase budeš kupovat nějaký peníze, no tak to je teda strašný. Jo, protože já chci mít půl milionu zase, to pak můžu utrácet hrozně moc a nechci tady čekat, než je tady budu mít, víš, mě to nebaví to čekání vůbec. No to já se taky nebaví. No, jo, ale musíš, já nebusím, tak jo dobrý. Což já můžu les po stěně? Co, to, to, jsem nevěděl. oh, můj bože, tak to je hustý. Ok, dobře, tak jo, já půjdu přímo tady semka dozadu. Tady to koupím, tady nějaká další platforma. Bom koupit! Ok, co se tady koupil? Oh, můj bože, já to budu mít za chvilku dokončený celý. Co teda nebudeš. <laughs> tak všechno to tady pokoupíme. Co bude tady, to jsem zvědavý. Oh, v těch pyramidách to vypadá tak hrozně hustě, já si nemůžu pomoct. Kolik mám teďka? 81 tisíc. OK, to je docela dost. Kolik už máš diamantů, Kevin? Já mám 23 diamantů, kolik máš ty? No co, já mám 2 dolary? To je, to je fakt hodně málo sakra. Cože, ty máš tak málo, ty, tak to bych nechtěl. <laughs> jo, je to fakt hodně málo, ale myslím si, že za chvilku budu mít mnohem víc. Tak jo, hele, já nasednu rozhodně zkusit projet tady s tímhle autem, protože já jsem to ještě neskoušel. Tak nasednu do toho a jedu. Jak se tomu přidává to turbo? No, musíš shiftem, Jo, shift. no, no, takhle, OK, to je hodně dobrý. Ty, jo, já se jdu podívat, kdo má lepší tu pyramidu. OK, máme už zatím na stejno, ale já už mám postavený ten vchod. Já tam mám přímo tamhle to, OK, tu sochu. Já tam mám lepší trochu. A uh, tak to si teda nemyslím, protože já, se tím tady zabývám, co je tady vevnitř. No, takže interiérem, OK, ale já se zabývám úplně vším. Tak jo, hele, vyberu si tady další 125 tisíc, OK, tím pádem budu mít 300 tisíc, skoro 300 tisíc. Tak já teďka vyberu tohle a tady mám kolek. tady mám jenom, jenom 20 tisíc, to je strašně málo. Já bych chtěl nějak, já bych chtěl vodost víc, ale na to nemám sakra. Já jsem prostě dneska úplně připravený na to, dát do toho úplně co nejvíc robuxu, abych to postavil prostě. No, cože, takže to chceš dělat fakt jako hodně robuxů? Jo, jakože fakt hodně. Třeba tady koupím nějaký další dropper. Jo, takže my tady postupně takhle kupujeme dropry, který nám postupně dávají víc a víc peněz, jestli to dobře chápu. Jo, chápeš to hodně dobře. Ok, dobře. To chtěl by to ještě. Jo, tady jsou nějaký gifty zase ready. Tak já si vyberu 112 500. To můj bože, to je strašně málo. A když tady budeš hrát třeba ještě hodinu, tak dostaneš 200 gemů nebo těch diamantů. Jo, to už je lepší, hele. Kolik máš třeba teďka peněz? To by mě dost zajímalo. <laughs> teďka jsem všechno utratil, teďka mám uh, 70 tisíc. Aha, ty jsi dubák, já mám 287 tisíc. Hmm, to jo, ale já to zase všechno hnedka utratím. To jo, já bych měl teďka dvakrát víc peněz, tak by to bylo mnohem lepší. To bych teďka neměl 323 tisíc, ale nějakých 646 tisíc. Jo, to je strašně moc, ty, to bych chtěl. Jo, to je mega moc, ok, hele, mám 385 tisíc, což znamená, že můžu jít zase tady semka, snad si tam něco dalšího koupit. Doufám, jo, můžu, let's go, dobrý, tak tady koupím, a takhle další dropper. Tak teďka by mě, mě mělo chodit zase víc a víc peněz, a mě fakt nebaví to čekání, co je třeba tady? Oh, co to je? Proč tady jsou nějaký takovýhle věci starodávný, Jo, ta pyramida to je fakt hrozně hustá věc. Vem si, že tady jsou prostě úplně nějaký hrobky a všechno možný. Jo, jsou tady tajný chodby a takové věci, to se mi vždycky úplně líbilo na pyramidách. Jo, ale já se hrozně bojím, že se tady třeba ztratíme nebo něco takového, protože to je úplně jednoduchý se přece jenom ztratit v pyramidě. Jo, to máš pravdu, ale nejsme zase takový nubáci, abychom se tady v té promění ztratili, když ji stavíme, ne? Jo, jo, to je pravda, asi bychom, neměli bychom se v tom ztratit, když to je naše jakoby pyramida. Ok, co je tady další, jo, tady jsou nějaký hry. Já si asi pomůžu, ne, 100 tisíc, ne, to se nevyplatí, o oh, můj bože, to je, to je hrozně málo, kolik tady mám? Mám tady, mám tady teďka 90 tisíc, ok, mám našetřeno 354 tisíc, musím teďka chvilku počkat a pak hrozně to tady zase všechno pokoupím. Jo, taky chvilku počkám, potom tady budu hodně kupovat. A bom, tak koupit, ok, 450, o, oh, 551 tisíc, to už není vůbec, ale vůbec málo, koupíme tady další dropper, tak, dobrý, další dropper, parádička, už jich tady mám fakt mega moc, o, oh, bože, já budu za chvilku fakt bohatý, protože ze všech těch dropperů tak mi chodí prachy, že jo, kolik už tam máš dropperů ty, Kevina? No, já nevím, uh, asi hodně. Jo, rozhodně mi nějak já, podle mě. Hmm, tak to si teda nemyslím, já tady mám dost dropů. Jo, bla, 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 to jsou keci. Můj bože, já tady můžu otevřít nějakou čestku, počkej, já otevřu čestku a třeba mi padne něco dobrýho. Tak, 70 tisíc, OK, to není tak špatný. Jo, 70 tisíc je fakt hodně dobrý. A já bych chtěl otevřít ještě jednu, a jo, já už nemůžu, já potřebuju klíče. A jo, to není vůbec jednoduchý, to je strašně drahý ty klíče, to je za robuxy a to rozhodně utrácet nechce, takže já si tady koupím rozhodně další, takhle, Dropper, OK, teďka e, si už jenom muž, musím koupit tady ten červený a budu to mít úplně celý, jako nemyslím celou tu pyramidu, ale všechny ty dropre tam. No, jo, Helexi, máš už taky postavený takový ty zelený dropre. Zelený dropre, to už mám dávno podle mě, nebo jaký myslíš? tam, tam v takový ty místnosti. Já si myslím, jestli myslíš tady tyhle, tak jo, ty, jo, ty už mám, wow, jo, teďka mi chybí už poslední, takže počkej, já to půjdu koupit, potřebuji červený, boom, tak jo, dobrý, a mám to všechno koupený. Teďka tady z tohohle dropru červený bude chodit hrozně moc peněz, podle mě, úplně brutálně moc. Jo, kevide, mám to, a m, nejsou to jenom zelený dropry, jsou tam i modrý a červený. Cože, tak ty tady ještě nemám. jo, protože jsi se ještě nekoupil, že jo, logicky. Jo, já už tady mám modré. OK, dobře, tak jo, hele, já se tady vezmu. Teďka už ty peníze běhají hrozně rychle, třeba teďka už tady mám prostě 300 tisíc, což je fakt hodně už. Mm, ty od 300 tisíc, jo, to tady mám taky bez tak. Jo, jo, jasný, jasný, kecáš. Já nevím, kam mám jít teďka. Počkat, kam to mám mít jako koupit? Jsem nejsem vůbec jistý, asi mám mít jo já mám být úplně na začátek Tak, až tamhle dozadu, mezi tím se tady můžu vybrat nějaký prachy, bum Ježiš, to mě baví vždycky vybrat ty peníze, protože už mám 666 tisíc Bum, další prachy se tady vyberu, let's go, dobrý, a tady uh, rozhodně koupím exteriér O, oh, můj bože, to je skoro zadarmo, to stojí 24 tisíc dolarů. Jo, tak to je v pohodě, to si pokupuju. Tak a teďka můžu jít zase zpátky do zádu. Takhle dobrý. Jo, podle mě už se mi ta aha, pyramida pořádně zvětšuje. Jo, už mám skoro celou dostavenou. O, oh, já tady mám takovou tu hrobku, Kevine. A co, jako hrobku? No, taková ta, co bývá v pyramidě, já nevím, jak se jmenuje teďka vůbec. Uh, počkej, já se tam jdu podívat. Já kdybych ho otevřel, tak tam je přece to tělo, který je zabalený v tohle sádře, ne? No, uh, počkej, kde se já tě tady nikdo nevidím. Uh, jo, počkej, počkej, já jdu za tebou, já jsem teďka fakt hodně daleko, víš? Uh, kde se Tady jsem, tady jsem, podívej, ale ta hrobka je přímo tady napravo. Uh, co, kde? Můj bože, ty jsi asi slepej, tady, dívej. Uh, a, jo, tady tohle, jo, tak to normální hrobka, ale to tam mám, myslím, taky. No jasný, nemáš, protože my, podle mě na to ještě nemáš tolik peněz. No teďka ti ukladnu všechny peníze, co máš tady. No, ale ty to nemůžeš brát, co kecáš. co? Už jsem ti to zebral. Vypaděl tuď, ke vědě... Sakra, kam jsi zmizel? <laughs> to bys chtěl vědět. No, to bych to chtěl vědět, ale víš, co bys taky chtěl vědět? Kolik mám teďka peněz? A mám více, jak 900 tisíc. Mm. Jo, já mám 600 tisíc, to taky hodně. Ty ty máš taky dost, já jsem si myslel, že jsi na tom teda hůř než já, okay. A já mám ji tady nahoru, dobře, tak já půjdu tady nahoru. Ty jo, ta pyramida je tak obrovská, už to tady mám fakt hodně velký. Jo, je to tady úplně obrovský. Tady na to potřebuju. Já na to nemám. že má mě ještě na to chybí 20 tisíc. No tak to asi musím zajít zpátky. Uu, uh, já se to tady jdu pokupovat. Potřebuju si koupit rozhodně nějaké. tady jsou další dropry, ale já chci dekoraci koupit, tak. Uh, jo, jakou jsem koupil dekoraci, já tady žádnou nevidím. Asi nejspíš dole jsem něco pokupoval, jasný. Tamhle ty knížky, jak tam leží, jo, to bude asi nejspíš bo, no. Tak ale přidáme tady rozhodně další, další stěny. ou ou, jo, tamhle další socha. OK, to vypadá dobře vypadá hodně dobře. Jo, a na tyhle věci už nemám prachy, OK. Jo, tady je láva, tady jsem si musí dát pozor. Tak vyberu si prachy, mám tady totiž hrozně moc peněz, což je úplná parádička. Tak dobrý, a jdu koupit e, asi třetí poschodí. Ne, na to nemám. OK, tak další, e, další tenhle drop. O, to bude padat tady botu takhle dolů. Ty jo, tak mě tam bude chodit hodně peněz, Kevin, Jo, ty tady už je to fakt hodně drahý, tady potřebuješ koupit za 437 tisíc něco. Ach jo. jo, to už je fakt hodně extrémně drahý, taky se mi to vůbec nelíbí, ale co naděláš, ale já si tady vyberu 80 tisíc, tak mě chodí hodně peněz, takže já si myslím, že já znám, to budu mít úplně za chvilku v pohodě. Jo, ty jo, teďka jsem si koupil tady ten drop pod nahoře v tom druhém patře. Jo, tak to já jsem taky už koupil a ten vypadá celá hustě, že? Jo, ten vypadá úplně suprově. Já, já přemýšlím, jestli v tom shopu si fakt něco nekoupit, protože já bych chtěl mít víc peněz. Třeba dvakrát víc peněz, to by bylo tak skvělý. A nebo autokolekt, to by byl taky docela dobrý, ale asi to zatím dělat nebudu, protože to se zatím vůbec nevyplatí. Tak já nemůžu otevřít další čestku. Ale tak jo, já si koupím jeden klíč, ten si myslím, že se rozhodně vyplatí, protože mi může padnout něco dobrýho. Takže bum, tak jeden klíč koupený, skvělý. A jdu čestku, ale doufám, že mi padne něco dobrýho, Kevina. No, můj bože, padlo mi 70 tisíc dolarů, ach jo, to je strašný. Jo, 70 tisíc dolarů, tak to je fakt hodně strašný. Kdyby si za ty Robuxy koupil prachy, tak mám 500 tisíc, oh, můj bože, to jsem udělal fakt úplnou zbytečnost. Jo, to se teda fakt hodně velkou zbytečnost. Tak, já si vezmu tady další prachy, OK, A to vůbec nevadí, protože za chvilku tady budu mít postavený další takhle patro, tak. O, oh, tady to vypadá úplně epické, to je ta největší pyramida na světě, já můžu vylézt takhle nahoru, OK. Dobře, a pak další nějaký, nějakou věc tady můžu koupit za dva miliony, dva míče, to už je fakt hodně si myslím. Jo, milion 200 tisíc, to není vůbec málo. Tak já si je vezmu s dovolením, tak děkuji moc. OK, a koupím si tady nějaký emeraldový dropper. Ne, ten si koupat nechci. Já si chci koupit něco tam nahoře úplně, ale to bylo vlastně za 2 miliony. To se moc mi nevyplatí, takže musím koupit ten dropper, nedá se nic dělat. OK, dobrý, a v tom případě teďka mi bude chodit mnohem víc peněz. Kevin, já se půjdu k tobě podívat, jak to tam máš ty dobře. Jo, kde se pojď podívat. No, mě to hodně zajímá, takže já nasednu do svého úplně hustýho tady to autíčka. Tak dobrý a zajedu tam. Uhu. OK, dobře máš to otevřený, doufám. Tak vyskočím, let's go. Na zdar, Kevine. Ej, já co jsi udělal jako? Já jsem to neměl otevřený. Já <laughs> si srandu, to jsi udělal schválně bez tak. Jo já jsem tohle hnedka zavřel. No oh, můj bože, ty jsi fakt zlej. Tak jo hele, já se jdu podívat jak to tady máš oproti mě. Hele tady to máš furt stejný, OK, jasně tady nemáš nic jinýho. Jo máš to tady docela dost velký. O, oh, ty už to máš tady tam vzadu. já jsem čekal že to tady máš vodu horší teda. Jo já už to kupuju i tady nahoře Helix. koukej okay, teďka, tady kupím další dropper. Jo já to tady mám trošku ještě větší, já tady mám teď ještě čtvrt, druhý patro. Uh, jo, jak jako druhý patro? N normálně už tam mám druhý patro, prostě no to jedno, ale já si dostavit tu svoji pyramidu nebudu tady u tebe ztrácet čas. No, tak to teda nezdráce, já si tady budu stavět tu svoji. No tak dobře, tak jo, hele, počkat, tady mám tu káru moju, tak skvělý, o oh, bože, to je fakt dobrý autíčko, se mi líbí, to bych chtěl být, tak dojedu k sobě, o, oh, driftem hezky, wow, skvělý, a teďka tady budu mít úplně mega moc peněz, kolik tady mám, 1,4 milionu, to není vůbec málo, takže dohromady už mám 2,1 milionu, ok, to je skvělý, a tady mám 100 tisíc, bum, vezmu si 100 tisíc, což je oproti tomu úplně nic, tak já vylezu úplně tam nahoru a tam to koupím. Mě fakt zajímá, co tam bude. Podle mě tam bude něco mega hustýho. Jo, tady tohle. Tak, co to je? OK, jo, tady jsem dostal nějaký totem, já vůbec nevím, co to je, ale podle mě z toho budu dostávat nějaký další prachy, nebo něco takového. No co, jaký totem? Já se do něho chci jít podívat, můžeš se podívat. Ne, nemůžeš, Kevin, ne, za to, že jsi mě předtím zabil, tak nemůžeš. No cože, to není fér. No, Bohužel, nedá se nic. Každopádně lidi, myslím si, že zbytek bychom si měli nechat pro další díl. Pokud byste chtěli další díl, dejte like, odběr s so No a Helix a Kevin se s váma loučí, mějte se krásně a zatím čau. Jdu čau čau.